V dnešním videu se podíváme na myorelaxancie, což jsou léčiva, která vedou k relaxaci příčně pruhované svaloviny a neovlivňují hladkou svalovinu, což je právě ten podstatný rozdíl. Náš děj se bude odehrávat vlastně v nákupním centru a před. Tady máme takový velký nákupní centrum, kam můžete jít do různých oddělení a tady máte před nákupním centrum, tady máte vlastně nějakou malou zoo a tady prostě máte různý oddíly, co se nacházejí před tím nákupním centrem. Proč říkám centrum? Protože my relaxanci dělíme na centrální, který budou v tom centru, no a potom periferní, což jsou právě periferně od toho centra. Ty centrální ty působí, jak už nám napovídá název, v mozku nebo v míše, a tam blokujou nebo to mají nějaký nadměrně stimulovaný nervový dráhy, kdežto ty periferní ty působí presynapticky anebo postsynapticky. Dále se ještě dělí, ale to si povíme záhy. Podívejme se teďka na ty centrální, ještě všeobecní, k ním si řekneme, že působí ještě jednou na mozkové nebo na myšní úrovni a oni prostě mají za následek, že se nám zvýší tonus kosterní svaloviny. Tím jsem chtěla říct, že je to poškození, stane se nějaké poškození centrální nebo mozkové úrovně, zvýší se nám tonus a my to chceme právě díky těm myorelaxancím potlačit a podobně. Čím to může být způsobený? Může to být nějaké poranění, proto tady vidíme, že tady ta žena drží takový nůž a tím prostě bodá do toho mozku, takže tady vidíte ještě, že se jedná o centrální, je to v tom mozku nebo ještě na té míše. A jak jsem říkala, bodá tam to, že prostě nějaké poranění, nebo prostě je tady ten mozek, takže nějaký cerebrovaskulární celkové onemocnění, jako jsou obrna, může tam být třeba sklerózis multiplex, kdy my vlastně ve videu o sklerózis multiplex jsme to charakterizovali takovou ženu, co měla blondětý vlasy, růžový šaty, tak jsem to ještě rychle přemalovala, aby jsme si to spojili, že za to může třeba sklerózis multiplex nebo nějaký infekce, proto ona má tady vlastně takového červeného čertíka na triču, což pro nás vždycky značí nějaké infekce. Co oni teda dělají, tak snižují ten tonus svalu, a přičemž ale volní kontrakce není příliš ovlivněna, což je taková zajímavost, že oni prostě působí na té centrální úrovni, ale ne na té nervosvalové plotence. Jo? Takže ten klidový tonus je menší, ale ta volní kontrakce, která to je to periferní část, tak ta není ovlivněna. A co může být nežádoucím účinkem, je snížení právě celkově toho svalového tonu, takže posturální nestabilita. Takže tady máme vlastně, vidíme ženu, která tak jako padá, nemůže s tím nic dělat, může si se hýbat, ale prostě padá, takže to je ta posturální nestabilita. A mezi další nežádoucí účinky patří třeba ospalost, takže vidíte tady týpka vedle, co spí, a nebo nějaká zmatenost, vidíte, ona je z toho zmatená, tak to je jasný, že lidi jsou z toho zmatený a podobně. Celkově vlastně tady ten prostředek toho centra, tak tady je prostě nějaká paní na nějaké recepci, takže to znamená, že se to prostě vztahuje ke všem těm centrálním relaxacím, nějak ty nežádoucí účinky nebo jak to působí. A tak je tady vlastně taková relax zóna, takže vidíte, že jsou to relaxancia a vidíte, že tady spí, má relax, což je vlastně nežádoucí účinek, že ospalost, zmatenost a podobně. Taky to třeba můžeme indikovat při cervikální dystonii, což je nějaký bolestivý stav, při kterém se vám mimovolně stahují svaly krku a hlava se nekontrolovaně naklání dopředu a dozadu. Teďka už se můžeme podívat na jednotlivá léčiva. Vidíte, že tady vlastně za tou ženou je ještě nějaký další křeslo, protože má tady tu relax zónu. A je to vlastně tizanidin. A tady tenhle obrázek už známe ze Sketchy Mike, teda ze Sketchy Farm, z videa o alfa antagonistech, o alfaliticích. Takže toto je vlastně tu X-teen jako tizanidin. A je to alfa 2, jak už jsem řekla, je to agonista zrovna tohle, takže tady můžete vidět dvě svíčky, takže jako alfa 2 a je to agonista, takže oni hoří. Takže vlastně klasický, jako se Sketchy Farm. Kdyby to byl antagonista, tak ty svíčky jsou zhaslý a protože máme alfa 2, tak tady máme vždycky dvojsvícen, aby jsme to věděli. On působí vlastně na NMDA receptory, takže tady vidíte vzadu, že tady je velbloud a jaký je ten jeho mechanismus účinku, tak on zabraňuje uvolňování excitačních neurotransmiterů. Já vždycky, když jsou tady nějaký neurotransmitery, které se mají uvolnit a dochází k tomu, že se tomu zabrání, tak si představím vlastně nějaký váček plný těch neurotransmiterů, který se neuvolnil, takže tady vlastně takový váček a mě to připomíná, mělo to vypadat aspoň trošku jako pizza, že prostě máme pizzu, která je položena na tom masážním křesílku
A ta pizza plná těch koleček salámových, a to jsou ty neurotransmitery v kolečku prostě v tady tom, který se prostě neuvolnil. Působí především na úrovni míchy a míchu my budeme prostě značit tady takovýma vždycky vankama, protože míchu si můžeme říct, že je prostě podle páteře a ta páteř jako tohle, takže prostě působí ještě jednou na úrovni míchy. A jaká je indikace prostě ještě nějaký poruchy páteře, tady to vidíte, nebo třeba po operacích neurologické patologie a tak. A kontraindikací je, pokud my užíváme nějaké inhibitory cytochromu P450 prostě. Takže tady vidíte CYP, že prostě kontraindikace je, když užíváte nějaké inhibitory. Teď se můžeme přesunout vlastně dál do našeho centra. Tady se můžeme ještě podívat ještě jednou, jak to vypadá, ať si dostaneme do hlavy tenhle ten obrázek. No a my se teďka podíváme vlastně tady do levé části. Tady budou dohromady léky, které mají GABAergní mechanismus účinku, takže tady vidíte vlastně i naše klasické taxík jako GABA. No a můžeme tady vidět mefenoxalon. Tady vlastně můžete tudy jít a dostanete se do salonu, a který se jmenuje, je to prostě salon na vlasy, že takže prostě jako mý. A potom tady máme fen a salon, takže mefenoxalon, takže je to mefenoxalon. Prostě mefenoxalon a tohle by vám mělo pomoct, mefen, no, salon, xalon. Tady vidíte nápadný takovej obličej, kde tohle vždycky můžete vidět u nějakých těch antipsychotik a podobně. Takže to je důležitý, že on má i nějaký vlastně anxiolytický účinky. Tohle je zase opět symbol ze sketchy. No a on působí i jako inhibice nějakých polysympatických, polysynaptických reflexních mechanismů. Já vždycky, když budu chtít nějak zvýraznit nějaké reflexní mechanismy, tak k tomu právě vždycky používám tady tenhle bumerang, protože mě to strašně vokuje, jakože on se vrací zpátky jako takový reflex, reflexně se vrací, takže tady to máme. Ten působí na supraspinální úrovni, proto vidíte, že je prostě tohle jako nahoře na supraspinální úrovni. Takže to bychom měli mefenoxalon. Dále tam můžeme přijít k tolperizonu, který je tady. Máme tady vlastně prison, že je prostě vězení, a je v něm fakt jako vysoký týpek, jakože tol. Takže tady vidíte, že to opět jako v angličtině. A on je tol, vysoký, takže prostě tol a prison, tak tolperizon. Takže tady máme tolperizon, kdy ten tolperizon ten potlačuje mono a polysynaptický přenos presynaptickými i nějakými vlastně postsynaptickými mechanismy, což znamená, že on má zase tady ty bumerangy a má je jakože, řekněme, vepředu a vzadu, jo? Takže prostě jakože působí jak na presynapticky, tak působí postsynapticky. A jak mono, tak polysynaptický přenosy. Tady jsme měli polysynaptický, tady máme mono i poly. Ten se používá vlastně k léčbě spasticity po cévní mozkové příhodě. A tady máme zase klasickou naši ceduli, která nám říká, co můžeš přispět. Jo? Jsou tady prostě nějaký vězně, co vy můžete přispět. Takže CMP, cévní mozková příhoda. Takže tak. Tohle by byl tolperizon. Pak tady máme velký obraz a tohle je tiokolchikosid. Musím říct, že tohle je můj oblíbený lék, protože jak je to tady znázorněný, mi přijde fakt strašně vtipný. Egoisticky. No a to tiokolchikosid. Tak, tady máme obraz a máme tady vlastně takový pole. Na tom poli vidíme prostě, že jsou lidi, co mají kosy a tak, a prostě to tam kosí, to oblí, co tam je a podobně. A je to prostě nějaký zemědělství. A tohle se prosím jedná o kolchos, jo, to je, jestli nevíte, co je to kolchos, to je prostě nějaká forma zemědělství, něco jako bylo JZDčko v ČSSR. No a právě tady ten kolchos, tak ten byl v SSSR. No a tady je prostě důležitý, že oni sbírají nějaký obilí a vidíte tady ty eska. To esko je prostě skupina tio, jo. Tio znamená prostě, je to nějaká látka, která má místo kyslíku, tam má ten atom síry. Tak tady máme vlastně
tu síru, tady ten atom síry, který tam je, a oni vlastně tam kosí to obilí a kosí tam tady tu síru. No a je to, jak jsem řekla, takže je to tio. Potom je to kolchos, takže tio kolchy, no a oni mají kosy, že? Takže kosit, takže tio kolchy, jako kolchos, kosit, tio kolchy kosit. Takže to je můj lék a tady to máte na obrazu. No a ten jenom, co si musíme si zapamatovat, ten působí přes strychnin senzitivní glycinové receptory a ten aktivuje GABA inhibiční mozkové trahy. Proto vidíte, že tady ten tohto GABA auto tady na to svítí, což znamená, že on inhibuje, nebo takhle aktivuje inhibiční GABA mozkové dráhy. A pak se tady dostáváme k samotným benzodiazepinům, a kde sem hlavně patří diazepam, klonazepam. Jak si toto zapamatovat, že víme, že toto je hlavně GABA, že? A já tady mám prostě boha, dia, takže on tam sedí, takže prostě jako diazepam, a tohle znamená benzodiazepiny. Taky celkově to znamená, že tohle působí přes GABAergní mechanismus a že ještě jednou ty okolchy kosit aktivuje tady ty GABA mechanismy, jak to svítí. A že tady mám ještě teda další skupinu, což jsou benzodiazepiny. Celkově tady už nebudu rozebírat asi, jak fungují benzodiazepiny, to na to je special video ve sketchy form. A tam snad jenom říct, že oni prostě se tam vážou alostericky a podporujou vazbu GABA, zvyšují otevírání frekvenci CL kanálu a tím prostě víc budou fungovat ty inhibiční dráhy. Pozor, mají návykový potenciál, ale to je všechno v tom videu ve sketchi. Tak, teď se můžeme posunout dál a máme tady orfenadrin. Určitě všichni znáte knihu 1984 od Orwella a ten její přebal je takový oko s červenou kapkou. Jo, takhle to vypadá. No, samozřejmě těch přebalů víc, ale řekla bych, že tohle je ten nejznámější. No a proto my to tady máme, jakože Orwell, takže Orfe, a je to orfenadrin, takže tady vidíte, že prostě na tom velbloudu dojede týpek, který je úplně nadranej, co toho se drží, takže orfenadrin. Jo, orfe, nadrin jako nadranej, takže tak. Vidíte, že jsme tady zase zvýraznili páteř, což znamená, že indikace jsou nějaké vertebrogenní bolesti, taky třeba po operační bolesti, prostě podobně, jak to byl u toho tizanidinu. Má tady, taky mu tady visí plácečka, což vždycky nám značí H1 receptory, takže on inhibuje H1 receptory, taky NMDA, protože jde na velbloudovi, že? A je to anticholinergikum, tady má napsaný ach, jakože anticholinergikum. Takže tohle by byl orfenadrin. Potom tady máme okno, kterým se můžete podívat z toho centra ven, jak to vypadá, a tohle je zase už náš klasický symbol pro guaifenesin, který bude i ve videu o expektorancí. Guaifenesin, tady vidíte jako fenster, okno, je to teda německy. Můžeme tady dokreslit německou vlajku. Jo, takže abychom věděli, že to bude to fenster v němčině. To guaifenesin teda, který se váže na místa, zase jako GABA, je to nějaký myorelaxans, tak je to anxiolytikum, expectorans, to, jak jsem říkala, to bude zase v tom videu u těch expectorancí, a je to na bolesti ze stresu. Tady mám jenom to okno, protože ono je to víceméně všechno zaznamenané ve videu u těch expectorancí, což za chvíli přibude na kanálu. My se můžeme přesunout dál, a to na Sativex. To si budeme pamatovat tak, že tady ta slečna má šaty jako Vexta. Určitě všichni máte ty mega dobrý Vexta jojo bombóny. A určitě jsme na ně teďka všichni dostali chuť a budeme si je koupit, takže jojo by mi mohlo zaplatit reklamu. Tak, je to teda šaty jako Vexta, takže Sativex. Sativexta, Vextový šaty. Takže tady ta slečna má šaty jako Vexta. Co to je? Je to vlastně konopný extrakt, takže vidíte, že ona by měla mít vlastně takový special háro na nějakou fashion módní show, takže má šaty jako Vexta, takový háro jako konopí a tak. Takže vidíte, že to je prostě nějaký konopný extrakt. Složkou je určitě klasika THC, což je tetrahydrokanabinol a dronabinol.
No a oni působí na CB1 a CB2 receptory. Jsou vlastně parciální agonisti, takže vidíte, že ona má taky special náušnice CB a tady má dokonce taky dvě ruce. A tady má ukazuje jedničku a tady ukazuje dvojku, jo? Takže působí na CB1 receptory a působí na CB2 receptory. Používá se to jako spray, takže vidíte, že má v ruce taky takový spray a tady tím všude sprayuje a tak. Nepoužívá se to jako nějaký lék první volby, spíš jako když není nějaká dostatečná odpověď na ty jiný konvenční léčiva a tak. No a oflobil taky jako antiemetikum. Taky to může mít nějaké analgetické účinky a podobně, ale prostě tady nám jde o ten Sativex. Jinak Sativex je firmní název, jo. Ten název normální farmakologický bude nějaký ten tetrahydrokanabinol, THCčko, anebo dronabinol. No, dále se můžeme právě dostat k našemu baklofénu. Tak, máme tady klofana z Harryho Pottera, určitě všichni znáte, takže klofana. No a on má takhle křídlo a na tom křídle má něco, co vypadá jako B a jako A, takže ba. Klofen, jo, baklofen. No a ten baklofen, to je zase prostě centrální myorelaxancium, prochází přes hematoencefalickou bariéru, proto jsem se tady snažila, i když to nejde moc vidět, udělat mu takovou čupřinu, jakože mozek, že prochází prostě do CNS, ale ono to asi dělají všechny, že tady ty centrální myorelaxancia, tak to asi není nutné, jak zaznačovat. No, to mi došlo až teď, ale to nevadí. Aspoň si to líp zapamatujeme. Je to selektivní GABA-B receptor. Takže zase tady vidíte našu káru, která značí GABA, ale má na sobě fakt velký tučný Bčko, protože je to GABA-B receptor, což jsou presynaptické receptory. Jo? A ten opět snižuje uvolňování neurotransmiterů. Takže vidíte, že zase náš klofan má takovou tu pizzu, kde se hromadí ty neurotransmitery. A tak. Je nejvíc účinný na míšní úrovni, to tam je nejvíc GABA-B receptoru, takže zase vidíte náš klasický znak tady pro tu míchu. Tady je jenom pod ním taková tříkolka, která začíná ve sketchy form tricyklické antidepresiva a to znamená, že účinek i toxicita se zvyšují při kontaktním podávání nebo normálním prostě podávání současným právě tady těch tricyklik. Takže dávat na to bacha. Jo. To bychom měli právě tady ty centrální, no a teďka můžeme přejít na ty periferní. Ty periferní myorelaxancia, tak ty inhibují neuromuskulární blok tím, že uvolňují právě, teda takhle inhibují uvolňování acetylcholinu. A to buď třeba sníženou syntézou, sníženým uvolňováním, anebo zabraňují účinku toho acetylcholinu na receptorech na té postsynaptické membráně. Každopádně prostě vidíte, že oni fungují na té postsynaptické membráně, anebo dokonce i na té presynaptické, ale je to prostě všechno na nervosvalové plotence. Spíš jako co se užívá, tak jsou ty, které působí na postsynaptické membráně. No a ty my můžeme dělit vlastně na depolarizující a nedepolarizující. Tady uprostřed my budeme mít nějaký antidota. Podívejme se teďka na ty depolarizující. Ty depolarizující sem patří prostě hlavně succinylcholin nebo succametonium, což je zase firmní název jenom. Tady vidíte, že je tady stěna, kterou někdo pospiroval a pospiroval to jako sax, takže to znamená succinylcholin. Ten účinek má dvě fáze. Má první a pak má vlastně fázi druhou. A tady ta první, tak, což znamená vazba na NM receptory, to máme tady na NM receptory, jejich aktivace dochází k depolarizaci. A takže tady vidíte, toto znamená jako depolarizace. A to souvisí s tím, že když my to podáme, tak můžeme počátečně vidět nějaký záškup svalů. Což je důležité, aby nás to prostě nepřekvapilo, protože že jo, dochází k depolarizaci. No a ten succinylcholin, ten je pomalej odbouraván, on se rozkládá vlastně vlivem acetylcholinesterázy, což je důležité, ale rozkládá se plazmatickou cholinesterázou. Tohle si prostě musíme zapamatovat, není to tady vyznačený, takže dopsat si to k tomu. No a vlivem té přetrvávající depolarizace postsynaptická membrana ztrácí nějakou tu elektrickou dráždivost a dochází k depolarizační blokádě, jo? Protože ono to je prostě celou dobu depolarizovaný a pak
ztrácí nějakou dráždivost a dochází ještě jednou teda k depolarizační blokádě. Tady vidíte, že tady máme typka, který fakuje tady tu stigma. Stigma je tady zase nasprejovaný a je to zase znak ze Sketchy Farm pro inhibitory acetylcholin esterázy, což znamená, že ty inhibitory acetylcholin esterázy neinhibujou tady tu první fázi. A dokonce naopak oni ji prohlubují, takže vidíte, že on je úplně v pohodě, ještě víc se naštve a ještě víc to funguje. Takže prostě na tu první fázi nějak neexistuje nějaký antidotum. A jak už jsem předesílala, nerozkládá se vlivem acetylcholin esterázy, ten succinylcholin, ale až vlivem plazmatický cholin esterázy. A prostě na tu první fázi nikdo nic nemá. Tak, potom, co je ta první fáze, tak se pak můžeme přesunout do druhé fáze a tam už se ta depolarizace zmenšuje, proto tady vidíte, že tady už nejsou zase tady ty prostě čárky, co značí tu depolarizaci. Ale je to zmenšený a zřejmě asi dochází k nějaký desenzibilizaci, protože i nadále nemůže být depolarizovaný acetylcholinem, ale v této fázi může být blokáda zmírněna inhibitory acetylcholinesterázy. Proto tady vy zase vidíte to stigma, jako ty inhibitory acetylcholinesterázy. A tady ten typek, že už je jako mírný, už není tak agresivní, takže tady už ty inhibitory acetylcholinesterázy mohou hrát nějakou roli. Tak, ten succinylcholin, k čemu se používá? Používá se hlavně jako myorelaxant a pro usnadnění nějaký endotracheální intubace, proto tady vidíte plíce tady tu trachu a to má být intubace, takže k usnadnění endotracheální intubace, nějaký mechanický ventilace anebo pro nějaký samostatný operační zákrok, takže tady vidíte zase nůž, který nám značí ten operační zákrok. Má ale krátkodobý účinek, je rychle degradován právě tou plazmatickou acetylcholinesterázou, ale pokud ho dáme intravenózně, tak má delší účinek a může být používán. Jaký má nežádoucí účinky? Je to určitě zestup kalemie, protože vidíte stolček s banánama. Klasický znak pro zestup kalemie. Nejprve bradykardie, ale potom je zvýšení krevního tlaku a tachykardie. Takže tady vidíte zase klasický znak pro brady a tachykardie jsou srdíčka nahoře a dole. Takže tady vidíte, že ty vedou tady z toho stolu. No a taky to může třeba zvyšovat nitrooční tlak. A zase tady máme symbol, který můžete vidět ve Sketchy Farm v beta 2 sympatomimetikách. Takhle toto je vlastně znak, protože se zvětšuje právě ten nitrooční tlak. Tak a pak přecházíme vlastně k tomu nejdůležitějšímu nežádoucímu účinku, což je maligní hypertermie, která se opět ve Sketchy zrovna třeba ve videu o inhalačních anestetikách celkových značí jako takový happy, jako happy birthday. Je to takový jako oheň, takže červená, žlutá. Je to prostě maligní hypertermie, což je mutace v RIR1 receptoru. A mají to pacienti s nízkou aktivitou cholinesterázy a prostě pokud se padá na succinylcholin, dochází k nadměrnému vyplavení vapenatých kationtů. No a dochází právě tady k tomu stavu, který se nazývá maligní hypertermie a může být až letální, takže na to si dávat pozor. No a my jak tomu zabráníme, tak určitě podáním dantrolínu, který se zase opět v tom videu o těch anestetikách značí jako trampolín, jako dantrolín. Takže vidíte, že je tady taková trampolína, na které je to happy. Takže ten to všechno zachrání. A ještě kontraindikace samozřejmě pacienti, co mají nějakou hyperkalemii, co mají problémy, třeba glaukom a podobně, problémy s krevním tlakem a tak, jo. Takže tohle bychom všechno měli k těm depolarizující. Mělo sem patří fakt jenom ten succinylcholin. Teď se můžeme podívat dál a to bude vlastně na nedepolarizující. Ten nedepolarizující máme zde. Používají se hlavně v anesteziologii, proto tady vidíte tady keře, jo? To je vždycky odděleno tady keřama a na tom keři v tom máme zabodlou takhle tu jehlu, takže prostě v anesteziologii. A oni působí, jsou to kompetitivní antagonisti zase NM receptoru. Takže tady máme na postsynaptické membraně neuromuskulární proteinky, takže tady vidíte, že to jsou nějaké zásuvky a tady je, co se do nich chceme strčit, takže to je presynaptická membrana, to je postsynaptická, takže oni působí právě tady na tu postsynaptickou, na ty NM receptory. Ale pozor, oni působí i na tu presynaptickou membranu, proto my ji tady vůbec máme, že jo, zakreslenou, kde facilitují ten výdej acetylcholinu.
ale ty NM receptory jsou vlastně tady na té postsynaptický, což je důležitý. Tady nejprve jsou ovlivněný extrinzický svaly oka, takže vidíte, že oko, a to se projeví třeba diplopí, no a potom bránice, nebo respirační svaly celkově. No ale zotavování probíhá v opačném pořadí, nejdřív bránice a pak oko, jo? Celkově, jaký jsou nežádoucí účinky? Jsou vždycky v rohu toho obrázku, jak jsme to měli těho sukcilocholinou, tak tady my máme vlastně cestičku, kde tady máme dva výběhy pro zvířátka. No a tady ještě lítají zvířátka a to jsou včeličky, což je náš znak pro histamin. Takže nežádoucí účinky uvolnění histaminu, s tím souvisí, že je vazodilatace, takže nějaká hypotenze, riziko bronchospazmu a podobně. Když se teďka pojďme na ty skupiny těch nedepolarizujících periferních miorelaxancí, tak je můžeme dělit na steroidní deriváty. Takže tady vidíte vlastně nějaký steroid, který patří k tomuhle výběhu. A potom na izochinolinové deriváty. Tohle je vlastně izochinolin. Takže proto. Tak, ty izochinolinové deriváty sem patří atracurium. Proto vlastně my tady máme takovýho mývala, který tady má takový hory a oni mu tam někdo udělal takovou malou fatru. Jo, takže prostě jako fatra, takže atracurium, vlastně celkově sufix tady těch všech jsou curia, curium. Takže tady máme atracurium. Potom nápadně blízko, tady tomu atracurium, je takový rybníček a má vlastně jenom do podoby takového C, co jako cis, takže cis atracurium. Takže atracurium, cis atracurium a potom tady máme mývala, jsem říkala, což je mivacurium. Jo? No a potom máme tady ty steroidní. No a ty steroidní deriváty, tak máme tady pandu, takže sem bude patřit pancuronium. Ta panda drží pipetu, takže pipecuronium. A potom to pipetu tady vypipetovalo takový RO, takže rocuronium. Jo, první nějaký prototypový léčivo, což určitě všichni znáte, byl tubokurarin, ale to už se nepoužívá, aspoň ne v České republice, protože právě uvolňoval hodně toho histamínu a vyvolával tu hypotenzi z bronchokonstrikcí, což bylo na prd, jo? Takže tohle bychom měli k těm depolarizujícím miorelaxancím. Můžeme se ještě podívat, jaký jsou právě ty antidota. Je to neostigmin, jo, který se zase značí ve videu ve Sketchy Farm o inhibitorech acetylcholin esterázy, jako taková značka neonová, takže neostigmin, který je prostě nějaký antidotum a podává se třeba současně s atropinem, jo, protože je to inhibitor acetylcholin esterázy, což znamená, že bude hodně nějakých těch parasympatomimetických efektů a my to chceme trošku zmírnit, jo, takže proto ten atropin. To se třeba používá, když strašně už dlouho trvá ten účinek a my ho chceme zkrátit a tak. Nebo potom novější metoda, tak to je Sugammadex, takže my tam máme takový gamma, takže jako Sugammadex, který selektivně váže miorelaxancia s tou steroidní strukturou, takže tady na tom stáčku máme steroidní strukturu. Vzniká nějaký komplex, ten se vylučuje do moče a podobně. Jo? Takže neostigmin a Sugammadex. No a potom tady vlastně máme takovou poslední část, která je takhle vzadu, jsou toho neviditelná, on se tak jako schovává, protože je to nepřímý periferní miorelaxancium, jak je to nepřímý, a určitě znáte toto dokonce ze Sketchy Micro ještě, je to vlastně Clostridium botulinum, a takže se bude jednat o botulotoxin typu A, můžeme mu tady dát možná takový Ačko, aby jsme věděli, že se jedná o botulotoxin typu A. No a to zase víme všichni, jak funguje botulotoxin, už jsem to sem nenaznačovala, ten prostě dochází k inhibici uvolnění acetylcholinu, blokuje ty efektivní cholinergidní vlákna a podobně. Působí na hladkou svalovinu, na blokaci žláz, je to prostě na nějakou fokální spasticitu. Jo, bývá to spíš jako lokálně fokální spasticita, třeba u dětí, nebo na zápěstí ruky, na kotníku a podobně, na hyperreaktivitu třeba močového měchýře spojenou s inkontinencí, anebo určitě známe, že je botox na vyhlazování vlásek. Je důležité, že je to lokální, vidíte, že prostě tady ten tady ta plechovka si tady drží to svůj lokální maličký výběh a je to. No, takže to bychom měli mio relaxancia. Tak.